děje? Já. Druhý. Takže tohle video, teda tenhle song, jsem složil, když jsem balil Žanetu. Peťák. To jsem ještě miloval. Teď už moc ne. Teď už je dementka. Takže jde. Pamatuju den, když jsem tě poprvé uviděl. Řekl jsem si, pěkná holka nic víc. Postupem času jsem však nad tím viděl, jak asi mám ti to říct. To pouto, co mi v tobě váže, není kamarádství, ale láska. Co bláto pod nohy mi háže, abych zjistil, že tohle není žádná sázka. Pak přišlo to odhodlání se tě zeptat, jestli chce jít moje holka. Ta otázka mi dala fakt zábrat, ještě víc než stane jménem Polka. Jo, Žaneta. Jo, Žaneta. Ano, to byl referent, Žanet. Jo. Tvoje odpověď zněla, nevím, budu o tom přemýšlet. O důvod více měla, dát si na tom záležet. Pár dní jsem tě nechal, ať se rozhodneš. Hlavně jsem si přál, ať mě nesklameš. Pak jsem se tě zeptal po druhý, řekla jsem, že ti nic nebude. Až se tý poznáme, může se to změnit. Nechtěl jsem dělat rozruchy, a tvůj přání jsem se snažil plnit. Avšak já jsem nestal asi, co si dal. To pouto spojit jen v jeden velký dár. Jo, Žaneta. Jo, Žaneta. Jo, Žaneta. Každý večer přemýšlím, jestli šanci u tebe mám. Sám lepší bude, když všechno vyřeším a přestanu být konečně sám. Nechci se budit s pocitem, že jednou přijde den, že se budu tím kopitem, že se budu samotný sedmen. Místo toho trápení bych měl začít jednat. Někam tě pozvat, něco vykoupit. Trochu lásky si u tebe sjednat a ne všechno hned hroutit. Jo, Žaneta. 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 Jo. Takže Jo, Peťa, to je konec. dobrý. Dobrý videjko. No to je strašná kráva teď. No, udělejte komentáře. Komentáře, jestli dobrý to je. A zesilte zvuk asi. Jasný. Jo. Děvko, její IQ dosahuje 0. Je to fakt strašné. Divím se, že ještě dokáže mluvit. Fakt debilka ta žena. Takže rozlučte se s Peťou. Ahoj, miluju vás, holky. A s Janetou. Ahoj, kamaráči.